černého pasažéra. Vyskočil oknem! Vyďte ho! Jak se díky převleku... No? ...stane přednosta malého nádraží. Kolik hodin jde vlak do Svian Podolí? 8.64. Ale obávaný inspektor drah... Jsem kokrhel. Vás nosila moje babička na hlavě. ...je mu neustále v patách. Pojďte dál! Přednosta stanice. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.